Hezký den. Vítám vás při sledování nového pořadu Jihočeská gastronomie. Blíží se léto, všichni se těšíme na dovolenou, mnozí z vás pojedou k moři, ale vy, kdo se tam letos nedostanete, nezoufejte. Vynikající například řeckou kuchyni můžeme ochutnat i v Jihočeském Písku. A co to bude? To nám poví šéfkuchařka, majitelka restaurace, paní Věra Jarolímková. Věrko, jakou specialitu si dnes nachystáme? Tak milá Lenko, co tomu říkáš? Ježiš. Znáš? To je krasavice. Tak no to víš, to je krasavice, to je naše chobotnice, specialita našeho podniku. Zjíždí se nám sem lidi na to z celé republiky a já vám ukážu, jak ho připravujeme. Hromadu lidí se teda toho bojí přípravy a hromadu lidí se mě ptá, jak dokážeme připravit chobotnici, že je tak měkká, že se jim to doma nikdy nepovede. Tak já vám teď ukážu, jak. Takže chobotnici vložíme do vody, dáme povařit a aby jsme si dobře uvařili, tak musíme ochutit. Takže sůl, trochu bílého pepře, trochu víc, protože ty vody tam je hodně, aby ta chobotnice dobře nasákla. Nějakých 10 kuliček bílého pepře, cibuli, nějakých 10 kousků bobkového listu. A my říkáme, že chobotnici musíme opít, aby nám dobře chutnala, takže tam vlejeme červené víno, suché, my používáme řecké suché víno. Zaklopíme pokličkou a necháme přibližně tak hodinu vařit. Takže asi tak po 50 minutách vaření se podíváme, jestli už je chobotnička správně uvařená. Takže dáme. A teď je ta chvilka pravdy. Nesmí klást odpor a nesmí být rozvařená. To je ta správná konzistence. Správně, Leni, to je přesně tak, jak to má být. Takže teď máme chobotničku připravenou na grilování. Plody moře tvoří důležitý pilíř zdravé a racionální výživy. Teď si chobotnici naporcujeme. Všichni víme, že má 8 chapadel. Mírně očistíme takové ty kousičky, které by nám na grilu překážely. Můžeme i ty konce, protože ty jsou tvrdý, když by se přegrilovaly. Všechno se dá použít pak do salátu, do špaget, do omáček, do polévek. Nic nevyhazujeme. Samozřejmě kromě oka, jo? Tohle se nejí. Aha. Jedna porce má asi tak 180 gramů, což zodpovídá asi takhle. Jo? Obsahují celou řadu nenasycených mastných kyselin, zejména omega-3. Grill si postříkáme olivovým olejem, vložíme chobotničku. Když nemáme grill, není problém použít pánev nebo venkovní grill. Nebojte se toho, chobotnička je vděčná, zdravá, úžasná. A necháme ji grilovat. Nemusíme se o nic starat, ona se griluje určitě pár minut jedný, pak z druhé strany a mezi tím si můžeme připravit dressing. Odborníci říkají, aby měli dary moře příznivý vliv na náš organismus, měli bychom je konzumovat minimálně jednou, ale nejlépe 4x týdně. A to opakovaně. Takže uděláme si řecký caciky. Určitě každý zná. Je úplně úžasný, když použijete pravý řecký jogurt. Je to hustý, chutný. Takže řecký jogurt, sůl dle chuti, bílý pepř dle chuti. Já jsem si připravila už dopředu okurku, která je nastrouhaná a dobře vymačkaná ze šťávy. Přidáme do jogurtu, ochutíme trochu česneku a přidáme olivový olej. Promícháme, tak vezmeme si lžičku, Lenko, já, vyzkoušíme. To je mana. Kdo chce, může přidat sůl, pepř, česnek, záleží jen na vaší chuti, ale takhle se dělají správně řecké caciky. Takže chobotnice bude za chvilku hotová, ugrilovaná, připravíme si olivový olej, citronovou šťávu, trošku česneku a tohle změsí česneku, olivového oleje a citronové šťávy pod všemi chobotnici ještě na grilu a servírujeme. Jako příloha se dobře hodí řecký chleba pita. Potřeme olivovým olejem a dáme opět na grill. Přidáme citron. Posypeme čerstvou petrželkou. Chobotnička, caciky a tohle je dle mého názoru absolutně dokonalej řecký pokrm.
A proč právě dary moře jsou chuťově zcela jedinečné? A přimhouříte-li oči, uslyšíte i šumění moře a milostný zpěv cikád. Dobrou chuť!